Ahoj, děti, podíváme se na násobení číslem 2, strana 5. Nejdříve si přečteme úvodní zlatý pergamen. Když je něčeho dvakrát více, násobíme dvěma. Když je něco dvakrát větší, delší, těžší, také násobíme dvěma. Zajímavá informace, uvidíme, kde ji na této stránce použijeme. Tak se podíváme na první cvičení, přečteme si zadání. Podle zadání napište příklady a vypočítejte. Pustíme se do toho. První zadání. Číslo dvakrát větší než 8. A už je to tady. 8. A jak ono to tam bylo? Když je něco dvakrát více, větší, násobíme dvěma. Takže Dvakrát větší násobíme dvěma, 8x2 dvě rovná se 16. Číslo o dvě větší než 8. Aha, tady není dvakrát, ale o dvě větší než 8. A to známe už. O více znamená přičítat, o dvě větší znamená přičítat 2. 8 plus 2 rovná se 10 krát více násobíme dvakrát více Násobíme dvěmi, o více sčítáme nebo přičítáme, o dvě více přičítáme dvě. Jdeme na další a zkusíme dvojící výroků. Číslo dvakrát větší než tři, číslo o dvě větší než tři. Takže oboje to je od trojky. Dvakrát větší Násobíme dvěmi, 3 krát 2 rovná se 6, o dvě větší plus 2. 3 plus 2 rovná se 5. Ještě jednou dvojici. Číslo 2 krát větší než 9, čili krát 2, 9 krát 2 rovná se 18. Číslo o dvě větší než 9, 9 plus. Dvě rovná se kolik? 11. Tak, o co nám tady šlo? Abychom pochopili, že když je něco dvakrát větší, násobíme dvěma, a když je něco o dvě větší, přičítáme dvě. Budete si to pamatovat? Tak si to ještě vyzkoušejte v druhém sloupečku.